Téměř 400 kanárů rozespívalo prostory chovatelského klubu. Je to výstava barevných kanárů a postavových K2 Ostrava klub. Jejich hlásky doplnilo další okrasné ptactvo. Ano, zavítali jsme do Ludgeřovic na tradiční výstavu ptactva. Máme tady asi 368 kanárů, 12 volier papoušků a drobotiny asi 30 klecí. V klecích naskládaných na sobě a vedle sebe se to hýřilo načechraným peřím a krásnými barvami. Navštěva zatím je tak průměrná, dalo by se říct. No ale jelikož vidíme hezké počasí venku, tak doufáme, že se to zlepší během odpoledne. Jsem jako středoškolský student choval papoušky, především australské, a tak to jaksi v člověku zůstalo v srdci a rád se vždycky podílím na nějaké výstavě a dokonce i v současné době uvažuji, že bych s nějakým malinkým chovem začal. Na malé zpěvačky se přišli podívat nejen místní. Jsou tady kluci, kteří jsou jako já, každý den jsme tady připravovali to. No a chtěl bych poděkovat, tam vezmu si příklad pana Hrušku Rudolfa, pana Rudu Vjačku, pana Jakaboviče, no a ještě řada další. Z Ludgeřovic Lenka Racko.